záměrem je celou věc odhalit a skoncovat s nadvládou temných sil, které kraje žijí. Musí najít upíří nevěstu a prokláním jejího srdce osvobodit její duši. Opatrný stávání postoje dostane jistě musí být. Nikam jinam se ta stvůra schovat nemohla. Buďte opatrní. Nevíte, čeho je schopná. A tady je domů. Je vidět, že jsme na správném místě. Ještě zbývá najdeme. Thank you.
žádný křivíčín a žádná příšera pro něm není dost silná.